tady asi někdo architektil. Tohle bude taková hradba, lučišníci jsou volitelní, odstřelovači celkem povinnost. Takže máme celkem 55 šonců dolarů, což znamená, že to by mělo stačit. Taková ta ulička, když si říkáte, OK, tak to loupeš té tyčinky. V tom obchodě to nebyl asi dobrý nápad. Proudič vodový, jak by se řeklo v našem sousední Polsku. Za 6 hodin vyskoumáme ježibabu, která nám bude zkoumat blbosti. A pane, proč jste byl v tom vězení o 0,1 roku déle? No víte, já jsem spal trest za kontraband 8 hodin, trest za to, jestli jsi idiot, dalších 10 hodin. A Austin, který má evidentně nějaký epileptický záchvat, tady bude pravděpodobně prát. Zase nějaký epileptický záchvat, nebo nějaká fakt hodně už hudba, nějaký Skrillex? Ježiš, tak tady zase někdo architektil. Rozmontujte to, tak proto to nechci, tuším proč. O to dělej to, co pak to tady bude věčně? My musíme je donutit, ať nehrajou ten Minecraft, protože bez toho bychom se vážně nikam nedostali. Vy si pravděpodobně říkáte, a pero, proč to stěl, i to stavění zábava. Řeknu někomu, ať ho prohledá. Já se vsadím, že najde opět ty nůžky, které on prostě asi nevím, vždycky vymyslí. Samozřejmě, nůžky, frajer, dalších 15 hodin na samotce, gratulace. Má hlad, tenhle chce drogy, tenhle prostě kreten, takže my vylečíme ty nemocné, duševně bohužel ne. Se jim společně s tím, co vyrobíme, hej, počkat. Mám tady být dalších 40 let, ale ta babička se znásilnila sama. Kdo má větší zbraň, ten má větší právo. Když se podíváme tady na naši chudinku, vidíme, že má sice vestu, pěkný módní účes, legrační čepici, ale že by měla nějakou pořádnou zbraň, ho to teda ne. Nemůžu se chovat jako v nějakém na Discovery Channel, jak tam jsou nějaké si pořady o vlcích, kdybyste načúrali vašim vězňům do postýlek, abyste nastolili dominanci. Já bych vážně, kdybych pořádal spouru a měl v ruce bazuku, meč, a na zádech obrovskou čepel a viděl tohohle čumáčka, tak jako já fakt nevím, co bych udělal. Pomožte mu někdo ven. Co ty se tu zasekl? Tady se někdo hrozně moc poblil. 99? A kde je 90? No tak. Office desk, což je v podstatě stoleček s počítačem, kde se bude hrát Farmville, případně Minecraft. Každý strůjce svého štěstí, je ano. Představte si, kdyby vám někdo přišel do baráku a začal vám prohledávat všechny vaše tajné sbírky s Minecraftem. To by nebylo úplně super. 8 věznů, to je nejhorší kvality. Ti, co sdíleli soubory, ti, co hráli v Minecraft po 10. hodině večer. Jo, přijde pošta, to stane jim pravda. A potom jim řeknete, no víš, vaše maminky na vás tak trošku, já nevím, jak si to říct, Karle, ale, no, oni na vás strašně serou.